Dobrý večer, vážení přátelé. Tak tady mám zase pondělí. A to pondělí je po volbách. Po krajských volbách a po volbách do třetiny Senátu. Píšete mi v mailech i v SMSkách, co na ty volby říkám. Zaprvé jsem rád, že posílilo oproti volbám před 4 lety SPD, a to téměř o 100%, protože před 4 lety, byť šli do voleb krajských v koalici se Zemanovými SPO, tak měli 18 zastupitelů svých, zbytek byl právě s SPO. Letos mají 35 zastupitelů v krajích. Jenomže v minulém volebním období to bylo rozloženo do všech krajů, kromě Prahy a Středočeského. Praha, ta je zvláštní, ta nebyla ve volbách, tam jsou komunální volby, ale bylo to ve dvou krajích, to nebylo ve Středočeském kraji a ještě v jednom. Tentokrát ty volby dopadly pro SPD, co se týče krajů, hůře, protože jsou kraje, kde vůbec nemají zastupitele. A potom jsou kraje, třeba Ústecký kraj, kde díky Jardovi Foldynovi SPD získalo opravdu hodně, 6 mandátů. Jinak mě ty volby zklamaly. A zklamaly mě, protože jsem věřil českému národu. Já jsem věřil rozumnosti českých lidí, kterou projevili ve dvojích přímých volbách prezidentských, a věřil jsem, že si uvědomují Češi, jaké nebezpečí nám hrozí. Tak zaprvé jsme varovali před tím, jakým je způsobem obsazen Senát. Teď to bude ještě horší. Takže se do Senátu nedostal ani jediný skutečně vlastenecky zaměřený člověk, senátor, který by se postavil po bok Jaroslava Doubravy a prosazoval by pro český národ rozumné řešení a rozumné návrhy. Není tam nikdo, ani jediný. Za to se do druhého kola dostala, a jen tak, že se nevyhrála hned v prvním kole, zlodějka rohlíků, holka, která na gymnázium si svoji přízní profesorům zabezpečovala lepší známky, paní knihovnice Němcová. A ona dokonce dneska, protože dostala přes 38, skoro 49%, tak ona dneska sebevědomně prohlásila, že bude zvažovat kandidaturu na prezidentku a že bude přesvědčená, že tam nebude hrát podřadnou roli. Ona si snad myslí, že bude prezidentkou. No já už bych se tomu ani nedivil. Řeknu vám, co mě nejvíc na těch volbách zklamalo. Samozřejmě tvrdím tady celá léta. Od první chvíle, co vysílá Svobodné rádio, ještě v minulém čase, tedy v minulém rádiu, na Svobodném vysílači jsme byli, tak jsem upozorňoval na to, co je zač Andrej Babiš. Dokonce jsem tady měl pořady o tom, jak ke svým miliardám přišel, jakým způsobem to získal nečestným. Říkal jsem, že jsou za ním mrtví. Bohužel český národ na pana Babiše nedá dopustit a zase ty volby vyhrál. A já ale jsem zjistil jednu věc. Před 2 lety tady na Kladně vyhrálo hnutí Volba pro Kladno, mělo 35%. A protože se nechtěli ti, co prohráli ty volby, se s tím smířit, tak se udělal kočko-pes. Udělala se koalice Všichni proti vítězi voleb. 2 roky škodili Kladnu. Teď se to otočilo. A já najednou čtu, že tam, v těch krajích, kde vyhrálo, ano, takže se tito prohrávší strany spojili a chtějí dělat koalice Všichni proti vítězi voleb. To je velice nebezpečné, protože to dehonestuje vůbec smysl těch voleb. A teď si představte, že tam budou vládnout lidi jako Piráti. To je další tragédie. Piráti posilují a já jsem si vždycky myslel, že jejich příznivci se rekrutují z těch mladých, kteří jsou v podstatě okouzlení představou, že Piráti prosadí legalizaci marihuany, že prosadí legalizaci dalších drog.
a proto je volí. Bohužel pak jsem zjistil poptáváním se, že Piráty volí protestně i lidé starší, kteří by měli mít rozum. Český národ poslal Piráty na druhé místo. Piráti už se vidí, jak obsadí nějakého hejtmana, ale především se vidí jako vítězi voleb a dokonce, že vyzývají na souboj Andrej Babiš a ANO za rok. A jak vládnou Piráti, to vidíme v Praze, to vidíme, jak ničí ekonomiku České republiky pan Hřib. Všichni víme o tom, že Piráti jsou v podstatě antifa, že jsou promigrační, že jsou proto, aby tady byla islamizace, aby jsme tady byli zničeni, proevropští, aby vznikla v Evropě jeden veliký stát, Spojené státy evropské, to jsou Piráti. A k tomu se přiřazuje ODS, k tomu se přiřazuje Trikolóra. A já jsem si říkal, pokud by příští rok v parlamentních volbách pokračoval ten trend, který nastavili některá města už v komunálních volbách před 2 lety, viz to Kladno, myslím, že to bylo ještě v dalších městech, na Moravě někde, takže vítěze voleb vyšachovali, že udělali složení všech proti jednomu proti vítězi. Vážení, umíte si představit, už teď jsem četl, dneska jsem četl, že už se začíná jednat o koalici TOP 09, STAN, ODS do voleb, k ním se přidají Piráti. Umíte si představit, že by tito získali všechny tyto debilní strany, které tady chtějí ničit náš národ, že by získali většinu v parlamentě, sestavili vládu s premiérem? Umíte si představit, jak by to tady vypadalo, kdyby byl premiérem Bartoš nebo Kalousek, anebo já nevím, Bělobrádek, Jurečka nebo Vít Rakušan? Umíte si to představit, jak by to s republikou dopadlo? Proto jsem z těchto voleb smutný. Ne proto, že z ČSSD propadlo, nezískalo ani 5%, ale tady se to nepočítá, tady v některých krajích se tam dostali, v některých krajích se tam, ve většině krajích se tam nedostali, ale nezískali ani 5%, ani 5% nezískali komunisti. Komunisti sklízejí úrodu, kterou zasil pan jejich předseda Vojtěch Filip, to jejich tolerování vlády. Ale přemýšlejte spolu se mnou a zavolejte mi to potom. Samozřejmě telefon zapnu hned, jen co přečtu, 731 720 756 je číslo na telefon. Přemýšlejte, vážení přátelé, se mnou. Co je lepší? Mít premiéra člověka, Andreje Babiše, který spolu s prezidentem Zemanem, pokud bude ještě do konce voleb, teda volebního období, tak bude bránit aspoň tomu nejhoršímu přílivu migrantů, a nebo budeme stejně uvažovat, jako teď uvažujeme, a ovládne sněmovnu a stát ta skvadra Pirátů, STANu, Topky a podobných stran, které chtějí zničit Českou republiku. A já se domnívám, že nastal čas přehodnotit situaci. Že nastal čas začít pomalu jednat, a teď mám na mysli SPD, a nekamenujte mě, prosím. Nemám rád Andreje Babiše, vadí mi ANO, ale vycházím z potřeb státu, z potřeb republiky. Vycházím z názoru, že se musí zamezit tomu ovládnutí republiky těm lidem z Pirátů a z ostatních těchto debilních demobloků, jak oni si říkají. A proto si myslím, že je potřeba, abychom přehodnotili vztah k ANO a především SPD, které je jako jediná strana, nebo hnutí v jeho případě, která by mohla dát dohromady s ANO koalici, která by mohla zabránit tomu masivnímu přílivu migrantů, které se nám snaží Evropská unie vecpat, a my se tomu vehementně bráníme. A podívejte se, co říkají Piráti.
co říkají STAN, co říkají ODS, to jsou všechno strany, které je vítají s otevřenou náručí a tvrdí, že to není tak strašné. Oni to nevidí, co se děje na Západě. Já jsem dneska dostal z Německa a z Francie maily. Pravda řečeno, popravdě řečeno, byl vždycky jenom jeden mail, teda jeden mail, kde mi popisují naši posluchači tu strašlivou situaci, jaká vládne jak v Německu s migranty a jaká strašlivá situace vládne ve Francii. Ve Francii lidi z velkých měst, především z Paříže, utíkají na venkov. Tento trend už je hrozně dlouho ve Velké Británii, že lidi z měst utíkají před těmi migranty. A ty už ovládají celé čtvrti, celé města. A tohle to tady chtějí Piráti, STAN, Lidovci, ODS. A pokud my to připustíme, pokud to SPD připustí, tak se bude podílet na zničení České republiky. Já jsem přesvědčen o jedné věci, i když se mi to neříká dobře. Ale pro záchranu takové České republiky, naší vlasti, jakou známe, jakou ji chceme mít, to je snad jediné řešení. Jediné řešení, a to řešení je menší zlo. To znamená podpořit, vést koaliční jednání už od teď této doby hnutí ANO a snažit se SPD získat co největší procento svých voličů. Protože pokud ten trend, který nás ukázali krajské volby, tak se tam nedostane ani ČSSD, což je dobře, nedostane se tam ani KSČM, k tomu se ještě vrátím, a tak to bude všechno jenom na ANO a SPD. Andrej Babiš moc dobře ví, on je to obchodník, on moc dobře ví, že pokud by poslechl rozkaz Angely Merkelové, má to velmi těžké ten Babiš, protože tam má finanční zájmy v tom západní Evropě, ale pokud by zase příští rok při volebních parlamentních volbách poslechl rozkaz Merkelové a nešel by do koalice s SPD, no tak je to jeho konec, tak to ovládne. Ten demoblok, už se na to těšejí, už to mají naplánované, jak to udělají. Když pan předseda Ivan Bartoš už vykřikoval, že bude příštím premiérem, umíte si představit tu deliviální ještěrku Bartoše jako premiéra? Já ne. Je tady jediná šance, aby ANO opravdu drtivě vyhrálo a mělo minimálně 80 poslanců, teď má 78, a SPD by muselo získat minimálně 12 až 15%, aby mělo okolo 25 poslanců a tyto dvě strany dali dohromady 101, 102. Pokud takhle nedopadnou příští parlamentní volby, tak se můžeme těšit na to, že premiérem bude Ivan Bartoš, ministrem financí Kalousek, ministrem kultury opět sudecký Němčour Herman, nacpe se tam Bělobrádek, Jurečka a podobná individua, Vít Rakušan a podobná individua. Já jsem o tom přemýšlel od konce těch voleb a nic jiného jsem nevymyslel, nic jiného, prosím pěkně, neexistuje. Teď už jsem dokonce četl, že se to stalo na nějakém kraji, vyhrálo tam ANO, mělo by mít hejtmana, no nebude ho mít, protože se domluvili všichni ostatní proti vítězi voleb. Trend, který se začal před 2 lety v komunálních volbách, pokračuje i v těchto volbách. A já jsem velice rád, že ty krajské volby, které se vždycky měří jako lakmusový papírek, jak se to s oblibou říká, tak to předesílá výsledky těch parlamentních voleb. A ty se musí změnit, protože to by byla tragédie pro tuhletu zem. Podívejte se na Senát. Ano, pravda, tady se nám neustále zvyšuje poslechovost, ale je to pořád málo, protože většina těch lidí volí a poslouchá podle toho, co jim nakecají v televizi a v mainstreamu. Praha ta už je úplně ztracená, to je, já jsem zaslechl z moravských luhů a hájů, že by se Praha měla vyčlenit z republiky a jít si sama pro sebe.
podle toho, jak volí, volí úplně jinak, než volí zbytek republiky. Trošičku se k ní přibližuje Brno, to je pravda. Ale pokud se takto nedomluví, pokud bude se na sebe útočit, tyto dvě strany mám na mysli ANO a SPD, pokud si mezi sebou vykopají veliké příkopy, pokud to nebude podporovat prezident Miloš Zeman toto spojení a pokud tyto dvě strany, pouze tyto dvě strany, nebude žádná jiná strana, nevytvoří 101 koaliční počty, tak nám pomáhá Pán Bůh. Protože to, co by se potom s republikou stalo, tak to je to, co dělá Andrej Babiš, jenom selanka. Jenom selanka. Věřte tomu, že to takhle bude dopadne. A teďka mi, nevím, jestli jste mi volali teď nebo ne, ne to, já jsem teďka neměl nasazená sluchátka, já si je tedy nasadím a budu poslouchat, ale zajímal by mě váš názor. Ale já jsem o tom přemýšlel celou tu dobu od voleb. A říkal jsem si, když jsem četl ty všechny hrátky, které teďka začínají se na těch krajích hrát, tak se obávám, že ANO, jako vítěz voleb, bude mít jenom velmi málo hejtman. A neexistuje další strana, která by v těch parlamentních volbách připadala v úvahu. Protože jsem přesvědčen o tom, že jak no ČSSD nepočítám, to jsou zráci, ale KSČM, že se tam nedostane, pokud opravdu neudělá radikální řez. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Monika ze severu. Já bych jenom chtěla, pane Kapale, říct, že s váma naprosto souhlasím. Mám úplně stejný pocity z voleb, byť nemám ráda Babiše, ale přijde mi to ze strany té opoziční koalice taková zrůdnost a i výsměch voličům, že jako si lůzo, jste si teď viděli papírky a my to stejně uděláme, jak budeme chtít my. Naprosto šílený. Naprosto šílený je to, naprosto ano. Naprosto šílený a zrůdný a výsměch voličům. Jo? Prostě a je paní Mariko, si to chcete a my si to uděláme po svým prostě. Přesně tak. Přijala se teď cítí jako král, ta ano. Nula, absolutní nula, teď se cítí jako král. Si musí držet vzájemně prst zadku, aby se podpořili, protože by lidi nevolili. A to je to přesně, zrůdný. Je to fakt zrůdný. Ale to je, paní Moniko, to je demokracie tohleto. A právě proto, to je všechno, to takhle vypadá. Ale ten trend ano. se tady nastavil a tom budou pokračovat. Proto ano. já jsem přehodnotil, sám pro sebe jsem přehodnotil. A ještě jednu věc jsem přehodnotil. Rozumím. Máte pravdu. A ještě jednu záležitost jsem si uvědomil, paní Moniko, a všichni ostatní posluchači, co nás teď slyšejí. Já bych se už neďka po této zkušenosti s voličskou základnou, s voliči, s lidma, nedrásal o referendu o vystoupení z Evropské unie. Protože i kdyby se to podařilo, jakože se to nemůže podařit, ten senát, který bude ještě horší než byl, ten to nepustí. Ale podívejte se na ty lidi, co volili. Myslíte si, že tyto lidé, že by volili vystoupení z Evropské unie? Ani náhodou. Před 12 lety si udělal, 10-12 lety si udělalo ČSSD interní tajnej výzkum, naprosto přesnej, neskreslený pro sebe, bez zveřejnění. A s hrůzou pan Sobotka zjistil, když se tam dostal do toho premiérovství, že 84 lidí v té době by bylo pro vystoupení z Evropské unie. Ale za těch 10-12 let ti starší už vymřeli a každý rok dorůstají do volebního věku mladí, kteří mají vymitý mozky. Dnes za současného stavu by referendum o vystoupení z Evropské unie a z NATO dopadlo špatně. Tady nejdřív se musí udělat jiná věc. Tady musí dostat se k moci SPD a tlačit na Babiše, aby se něco udělalo se s veřejnými sdělovacími prostředky, aby fungovaly tak, jak mají a aby byl minimálně rok volný přístup všem
a hovořilo se o tom vystoupit, nevystoupit pro, proti, ale otevřeně, ne jako to dělá teďka. Pokud se toto nestane, tak to referendum špatně dopadne. Bylo to vidět teď ale na volbách. Ale nějaká úprava ústavy, aby se nemohly vytvářet takovýhle koalice. Já říkám, nejsem zastánce Babiše. Ale já taky ne. Respektuju, že lidi si teda zvolili ve většině krajů, ano, a tudíž teda na 4 roky by měli jít u vesla oni. A já to víte, respektuju, to je přání lidí, ale ty koalice, to je prostě strašný. Víte, v anglosaských zemích mají systém vítěz bere vše. Například ve Spojeném království, tedy ve Velké Británii a v Americe, tam skrvátka vítěz si obsazuje veškeré funkce. Vítěz voleb bez ohledu na to, kolik hergo tady furt mi někdo otravuje, vidí, že to je obsazené a furt tady volá. Takže tam vítěz bere vše. To znamená, že ten vítěz nemusí dělat koalice, obsadí si to vedení toho státu podle sebe. Jedině toto by se mělo přijít jako ústavní zákon. Lidi to šli k volbám, zvolili a teď nám nezbývá nic jiného, než to teda, když máme tu demokracii, tak to respektovat a když souhlasím, tak to za 4 roky změnit. Ale tohle to je strašný problém. Ale paní Moniko, oni to proto nezměnějí. Ústavní zákon musí odsouhlasit 3/5 poslanců a 3/5 senátorů. To znamená, kde by vzali 120 poslanců, aby to odsouhlasili. A u toho senátu... Protože jim to vyhovuje. Přesně tak, ono jim to vyhovuje. Ono jim to vyhovuje. Takže to je přesně to, o čem já hovořím. Že máte pravdu, musíme změnit retoriku. Nedá se nic dělat. Tak jsem rád, že mi nenadáváte za to, že já, který jsem vždycky nadával na Babiše a teď říkám, budeme ho muset začít podporovat, aby opravdu... Musí se najít řešení, že jo? A to je jediný řešení, paní Moniko. Aby Babiš s Okamurou dali dohromady 101 hlasů. Ale já jenom ještě, pane Kapale, doufám, že vždycky všechno zví k něčemu dobrý. Si usednou na ty radnice Piráti, a ukážou, že ten rok se toho moc teda neukáže, ale až to povedou, jako to vedou v Praze, tak snad pro boha lidi otevřou oči, i když já si myslím, že ani tohle jim asi já nevím, taky myslím, nevím, že ne. A řeknu vám, paní Moniko, kdy jim to otevře oči? Až nebudou mít co dát na talíř. Až se budou bát kvůli migrantům a černochům jít odpoledne z práce. Až se budou bát o své děti a budou je muset vodit do školy, aby na ně nikdo nešel. Ale to už bude pozdě. To už bude pozdě. Podívejte se na 68. rok, kdy se národ spojil, když už tady byly ruský tanky, a teda tanky Varšavské smlouvy. Do té doby jsme se tady hádali. A to už bylo pozdě. Pak jsme byli jednotní, pak jsme bojovali. Bylo nám to prdplatný. Takže takhle. Jo, jo. Tak jo, děkuji za hezký večer a jdu poslouchat dál. Mějte se, naschle. Takže, vážení přátelé, to je přesně to, co já jsem říkal, jsem rád, že paní Monika má stejný názor a všichni vy, kteří nás posloucháte, zamyslete se nad tím, protože já si nedokážu představit, že i kdyby vyhrál hnutí ANO, tak stište si rádio, prosím. Ano, dobrý večer přeji, dobrý tady večer. Je Hana. Prosím vás pěkně, já to musím vypnout, já vás s napětím poslouchám, za nic se neomlouvejte, já bych si jenom dovolila předřadit 2 velmi důležité věci, které nás čekají asi v nejbližší době, což je to sdělení o Nové Jaltě 2020. To bych viděla jako počátek možné změny s dopadem na ostatní země. Mluvím teda o setkání Trumpa a Putina, ano. To je jedna věc. Druhá věc. Teď, jak jste končili s paní Monikou, přesně máte oba pravdu v tom, že ať pojďte, tak pojďte, jo, Piráti,
pojďte tak, blbečkové, všichni ostatní, promiňte, jo? Pojďte, ukažte, co umíte, a oni neumí nic, čili to vyplave na povrch. To taky lidem otevře oči. A pravdu máte v tom, ano, koalice teda ano, to ano první bylo souhlas můj, koalice ano a SPD, nemám pocit, že by pan Tomio byl natolik naivní, že by nevěděl, jak tady tuto kaši dovařit, věřím mu, a nakonec i jsem jeho stoupenec, takže to je v průběhu dalšího času také možné řešení a ty volby příštího roku vidím jako, ano, kulminační bod těch snah. A do té doby je vlastně půl roku, tuším, nebo opravte mě, jestli se mýlím, je čas. A ten čas ukáže, protože čas je úžasná veličina a za tu dobu se může nejenom v našem českém rybníčku, ale kolem nás i celosvětově odehrát nesmírně mnoho věcí, které vlastně ve svém důsledku jsou téměř vždy v rovnováze. Toto je můj příspěvek, který jsem chtěla říct. Cítím vaše rozhořčení, já mu také podléhám, ale pro budoucno a pro záchranu zdravýho rozumu a života musíme uvažovat i o té lepší variantě. Takže jsem ráda, že jste mi dovolil tady toto moje koktání trošinku, nejsem zvyklá mluvit takhle, ale že jste mě dovolil to trošinku jako přiblížit, jak to prožívám já. Dobře, děkujem. Já taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Tak já bych jenom dodal k tomu, co se teďka paní říkala, paní Hana, že, ježišmarja, a to, že se má setkat Jalta 2020. Víte, tohleto, zaprvé se Putin s Trumpem setkali, byli 4 hodiny spolu hovořili, 4 hodiny spolu hovořili v Davosu na tom mezinárodním finančním fóru. Xi Jinping tam nebyl, ale Jalta 2020 je, řekl bych, něčí výmysl z jednoho prostého důvodu. V roce 20 se to zásadně, pokud vůbec tohleto je v plánu někdy, ta Jalta, tak ne určitě v roce 20, protože nemůže přeci Donald Trump jezdit na takovou dalekosáhlou schůzku, když neví, jestli bude na další 4 roky prezidentem. To si nedovolí žádný prezident před koncem volební kampaně, protože by ho to zabilo. Takže já jsem přesvědčen, že o žádné Jaltě se zatím 2020 nebude jednat. Oni ve styku všichni tři jsou, to si nebudem povídat. Je tam určitě legislativa, že oni spolu nesmí mluvit o samotě, musí tam být ty nějaký tlumočníci a musí tam být nějaký ty, co je hlídají, ale myslím si, že spolu mluví. Ale aby se setkali tyto tři představitelé velmocí, světových velmocí, tak v roce 20 to nevidím. Možná příští rok, na jaře, na pozdní jaro, když by byl Donald Trump zvolen. Pokud by byl zvolen Biden, tak něco takového vůbec nehrozí. A co se týče ještě, že něco špatného je pro něco dobrého, a že ať si to Piráti zkusí. Podívejte se, Piráti 2 roky vládnou v Praze. 2 roky škodí České republice. Čeští filharmonici nemůžou Piráta Hřibáni cítit, protože jim připravil nádherný zájezdy do Číny. Stejně tak Vystrčil připravil české firmy o kontrakty s Čínou. A jak dopadly volby v Praze? Jak dopadly? Pražáci volili pořád ty též. STAN, Piráty, ODS. A je jim úplně jedno, že jde Praha do kopru. Že se tam opravdu, Praha je neprůvězná. Když člověk musí projet s Prahou, tak to je očistec. Oni tam rozkopají, udělají obvížku a příští týden tu obvížku rozkopají taky. A lidi se tam potom mrskají jak nudle bandě.
To jsou piráti nekoncepční. A lidi je stejně volili. Já se obávám, že i když piráti budou dělat na těch krajích blbosti, takže ty lidi stejně neprohlídnou, protože se jich to přímo nedotkne. A druhá věc, paní Hana řekla, že chápe moje rozhořčení. Já nejsem rozhořčen, já jsem zklamán. To je velký rozdíl. Rozhořčen je člověk, pokud se udělá chyba někde, pak můžu být rozhořčen na toho, kdo tu chybu udělal. Tady jsem zklamán z toho, protože chybu z naší strany neudělal nikdo. Ale jsem zklamán z toho, jak uvažuje český národ, jak je mu to všechno jedno. A to prosím, šlo k volbám do krajů víc lidí než před 4 lety. Asi o 1,5%. A bylo jich necelých 39%. To znamená, že přes 60% lidí nešlo k volbám. A je jim úplně jedno, kdo nám bude vládnout. Je jim úplně jedno, co s nima ti lidé, co si tam navolej, ty jejich příznivci, co s nimi provedou. A myslí si, že tak, jak si žijí teď, samozřejmě jsou lidi, kteří na tom jsou velice špatně, třeba osamělí důchodci v nájemním byte, protože nájmy jsou neskutečně vysoké, nebo mladí manželé s dětmi, když žena musí zůstat doma, to je taky velké obtížné, ale většina těch lidí, kteří už mají děti větší a chodí oba do práce a jsou pracovití, tak se mají dobře a jim na všechno ostatní kašlou. A oni netuší. Oni netuší, co se nad nimi znáší. Já když jsem četl výsledky voleb, tak jsem si maně vzpomněl na jednu antickou hru o potopení Atlantidy, kdy bohyně pomsty Nemesis, která tam poslala tu velkou vlnu tsunami, aby zničila Atlantidu pro její pýchu, pro její naprostou ztrátu jakékoliv pokory k bohům tehdy, tak tam poslala tu vlnu. Já jsem tu hru viděl kdysi v Národním divadle, už je to 50 let, možná přes 50 let. A ta bohyně Nemesis, bohyně pomsty, když viděla, jak na břehu moře si hrají malé děti, tak pronesla větu, která se mi teď vybavila. Malé oběti, netušíc svůj osud, si hrají. Lidé, kteří nešli k volbám, netušíc svůj osud, si zahrávají. A tak to je. Jdeme na další SMSky, je tady hrozně moc, tak abych jsme něco udělali. Díky za skvělý pořád, škoda, že nemůže být delší, píše Jirka z Pardubic. Je do 9 hodin, já si dám akorát 8 hodin přestávku, abych se odpočinul a jinak je do 9 hodin jako vždycky. Můžeme se o tom bavit ještě příští týden, není to vyloučeno. Tak to je pro Jirku z Pardubic, teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Šárka z Polaví. Zdravím vás, pane Kapela, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Hodně, co jsem chtěla říct, dneska bylo řečeno a naprosto souhlasím s paní Malikou a s vámi. Bavili jsme se o demokratických volbách, ale když teda lidi vyjádřili nějakou svůj, tak stejně se to všechno vlastně prohrábalo, podkopalo a v těch krajích to bude úplně jinak, takže souhlasím naprosto s tím, že to není nic demokratického na tom. Ale co bych chtěla říct, je takový svůj postřeh možná. Sledovala jsem teď váš pořad s panem Wolfem z Kladna, jak vlastně je tam také odstavili. A za 2 roky vlastně tam byl takový palmel, že byli potom rádi, když se pan Wolf vrátil zpátky. Možná, že se bude opakovat ten scénář i u těch měst, kde se teda postaví koalice, kde budou teda lidi opravdu jenom po těch korytech, po ničem jiném, budou možná bez jakýchkoliv zkušeností a tak dále, nakonec se tam rozhádají, nebudou si vědět rady a třeba i potom dají na to, aby ten, kdo opravdu ty volby vyhrál, se vrátil zpátky. Tak to trošku doufám. Takže to je takový můj jeden názor. A druhý názor, jak jste tam mluvili o té koalici pana Babiše s panem Okamurou, tak si myslím, že ty sněmovní volby určitě pan Babiš vyhraje, protože on má výborný marketing a nebála bych se toho, že by ty volby nevyhrál. Ale trošku se
trošku se bojím toho, že kdyby tam mělo dojít ke spojení s SPD, aby to nedopadlo jako vlastně v minulých volbách, kdy to bylo taky málem uděláno, ale byl tam zásah vyšší moci s paní Merklové a tam potom hrály vlastně roli buď osobní ambice nebo politické ambice a bohužel víme, jak to dopadlo. Takže z toho bych se trošku bála. Jinak jsem těmito volbami teda strašně zklamaná a mám strašný vztek, jako ne, že bych byla jakoby smutná, ale mám opravdu vztek, protože jsem se snažila i třeba nějaké lidi přesvědčit o tom, aby volili SPD, povedlo se mi to, ale je to strašně těžké, jak jste říkal, když oni ty lidi prostě vidí, v televizi to nebylo, v televizi to neříkali, takže ono opravdu by bylo potřeba něco udělat s těmi mass médii, aby prostě se opravdu říkala pravda, celá pravda. Teď není všecko jenom kladné i záporné, každý dělá chyby, jo? Může je dělat prostě i tato strana, tamhleta, ale ať se to opravdu objektivně řekne i to, co se děje ve světě, ať se tam ukáže, jak se žije ve Francii, v Německu, ale to ty lidi jsou prostě jak zabedněný, každý se dívá jenom na ten svůj baráček, na tu svoji zahrádku a přes pod už se nikdo nechce dívat. A když jim to řeknete, co je za tím potem, tak oni to nechtějí slyšet. Tohle to přesně všechno říká ten Pepa ze severu, tak prostě jak se snaží, tak já to tady vidím taky, prostě lidi o tom nechtějí vůbec slyšet, co se děje v tom světě. Jako kdyby se báli, stahovali a můžete jim to říkat horem dolem a vůbec prostě to není splatný. Takže to jsou jenom moje pusty takové, které jsem k tomu měla, že doufám trošku, že si prostě mezi sebou udělají takové rozbroje a že by to mohlo teoreticky dopadnout možná jako v tom Kladně a pak by se ukázalo. A pak v těch sněmovních volbách by se třeba mohly dostat i ty strany, které nesklamaly a které by k tomu měly i podle těch demokratických voleb nejblíže. Tak to je můj postřeh. Děkuju. Já jenom k tomu Kladnu. Ono to trvalo od prvního dne po sestavení té koalice toho slepence, tak to trvalo 2 roky, než pouze dva poslanci nebo zastupitelé, kteří už ten bordel nemohli vidět, tak než získali odvahu a zvedli ruku pro odvolání teda té vlády tam na tom Kladensku. 2 roky jim to trvalo. Ano. Pak se objevili 2. Je jich tam 31 a objevili se 2 lidi. 2 slušní lidi, kteří už se na to nemohli, teda koalice původně, nemohli dívat. A právě, já, jak jste to říkal. To je hrozná práce, to jednání, a ty lidi musí k tomu dospět sami. No a byli to lidé, kteří přece jenom ještě měli svědomí. Že kdyby neměli svědomí a šli jenom po prachách, jako je většina politiků, tak by tam klidně ty 2 roky byly a to město by šlo do kopru. Jo, ale oni přece jenom měli ještě svědomí. A co se týče těch lidí, co nechodí k volbám, já jsem se bavil s jedním skvělým člověkem. Je to kamarád, je to skvělý odborník, živí se rukama, výborný, a ono nechodí k volbám, protože říká, že ho politika nezajímá. Ale pak nadává, když mu zvednou třeba nějaký daně nebo poplatky nebo elektriku nebo cenu za nějaký plyn nebo já nevím co. A já říkám, a to je ta politika a ty se o ní nezajímáš, ale ona se zajímá o tebe. Jo, takže takhle uvažuje taky hodně slušných lidí. Proč by tam chodili, já se o politiku nezajímám, to je svinstvo. Ona se zajímá o ně. O všechny. Ano, ale ve finále se nemůžete třeba nikomu divit, když opravdu tam jdete hodit ten hlas a vidíte, že prostě nějaký strany vyhrály a pak se to tam zamíchá prostě tak, že se do toho vedení stejně dostane strana, která třeba měla nejméně hlasů. Jo, tak se říká, co je na tomhle tom demokratického, to přeci není projev vůle lidu tohleto. Ale jo, takže právě proto, že tady nemáme, jak už jsem o tom hovořil, ten anglosaský způsob volby. Ale zase vám to řeknu ještě jinak. Pokud by ti lidé volili tu stranu, kterou chtějí, aby se tam dostala, který věřejí, tak pokud by ji volili tak masivně, že by měla většinu, tak je to vůle lidu a ta strana by tam byla sama a ta strana by to dělala. Podle těch lidí. A nebo nedělala, to je taky, ale byla by tam podle vůle lidí. Ale ti lidé tam nepřijdou, 60% zkrátka vůbec nepřijde, a ještě to je rozstříštěný. A pak je tady další svinstvo. A to jsou malé takzvané vlastenecké strany, které volají o sjednocování, ale přitom jde tím jejím vůdcům jenom o jednu věc, aby se dostali k té SPD na volitelné místo, aby se dostali na placený flek někam do parlamentu. A vůbec jim nejde o vlast, vůbec jim nejde o národ. Protože kdyby jim o ten národ, o tu vlast šlo, tak nepůjdou do voleb, když mají 0-0 nic.
a řeknou těm svým příznivcům, my nepůjdeme do voleb, volte SPD. Ale tam je takových generálů, takových vůdců v těch straničkách, že ty si myslí, že musí být v tom té politice a chtějí tam být. Rozumíte? Proto si tak vážím, rozumím, Tomáše Vandase, ano, ano, který ano, slyšela jsem, jasně řekl, že nemá smysl jít do parlamentních voleb a podpoří SPD, ty jeho straníci, protože oni by jenom sebrali hlasy. Kdyby ano, si to řekli to všichni. Asi jedinej, ale to asi jedinej. Na druhou stranu, ano, podívejte se, jak ty ostatní na něj nadávají. Aliance národních sil, paní Vítová se dotrefuje do SPD a mluví něco o spojování. No protože by se jí líbilo, kdyby jí dali na jedničku, na kandidátku, na první místo. To by se jí líbilo. Ale aby řekla, my nepůjdeme k volbám a ty naši příznivci, dejte hlas SPD, aby to bylo nejsilnější jako vlastenecká strana. No k tomu tyhle ty rádoby vlastenci nikdy nedospějou. Pan Hanik rozumí, totéž jenom berou té skutečné vlastenecké straně, která má šanci něco dostat se tam a něco udělat, jenom jí berou hlasy a de facto podporují Trikoloru, podporují Piráty, Topku, STAN, ODSku. Nechápu. Taky to ne. To fakt nechápu. Ale nechápu, oni jsou vlastenci. Oni hovoří o spojování. Ano, jsou to vlastenci. Spousta jich třeba pana Vanda se nemá ráda, protože on má nějakou nálepku, ale kdyby se třeba poslechli někdy nějaký rozhovor s ním, tak zjistí, že to je velice chytrý, inteligentní člověk, který skvělej s tou nálepkou nemá absolutně nic společného. A má rozumný názory, má názory jako prostě rozumní lidi, co chtějí prostě ten stát tady mít, nebo tu republiku. Já jsem ho slyšela poprvé mluvit a když jsem ho slyšela poprvé mluvit, tak já jsem prostě zůstala úplně koukat. To jsem prostě nevěřila, že to je on, co s ním šlo za hroznou pověst. Vůbec jsem tomu nevěřila. Takže lepší je opravdu na vlastní oči, na vlastní uši se přesvědčit, než dávat na nikoho, jenom že ty lidi to nedělají. Nedělají, přesně tak. Ta je nálepka, tak to bude nácek. Jo? Přesně tak. A než aby si něco vyhledali, tak jsou strašně líní, to říkám ano, na rovinu. Ano, je jo? To tak, máte pravdu. Vyhledej si, poslechni si. A když to tak stejně není a v televizi to neříkali a tak dále. A když řeknu třeba, když tam to už jim to je například, jak to poslechni, nepůjdou, že jsou líní. Jsou líní a budou prostě říkat nějaký věci, co slyšeli. A to mě strašně štve. Je to tak, ale bohužel. I to jsou no. Češi. Tak ano. Jo. Tak jo, takže já se loučím, řekla jsem svůj trošku domní na mě, to se také hezky děkuji za vaše názory a doufejme, že to bude lepší. Já doufám, nashledanou. Tak to byla paní Šárka, já vemu zase teď nějakou SMSku, abych to střídal, musím brát jednu SMSku, potom to telefon, abych to vystřídal. Tak tady, vážený pane Kapale, mám jenom tři poznámky k vystoupení pana, taková to chvíla. To je něco, rouška nezachycuje viry, ale kapén kysticí civirují. To je Pepa z Liberce, ale to je o tom koronaviru. Já to přeštu. Rouška má smysl, takhle to musím říct, tady musím vypnout telefon. Rouška nezachycuje viry, ale kapénky z tisíci viry. My to víme. Volných virů je kolem 5%. Nanorouška za 200 korun zachytí i ty. Rouška má smysl pro zpomalení epidemie. 10 let používaný test ELISA, to je ten s vodičkou, detekuje specifické IgM protilátky. V iniciálním stádiu dává logicky falešné negativní výsledky. Pro latentní stádium má smysl pouze PCR test prokazující RNA koronaviru. Díky jarním opatřením máme výbornou křivku úmrtí. Nedej bože, aby na podzim měla tvar té světové z jara. Patří mezi lidi, o kterých pan Kratochvíl řekl, že jsou bez mozku, přesto jsem si dovolil napsat Pepa z Liberce. Tak já vůbec nespochybňuju, Ivan Kratochvíl tady byl minulý týden, nespochybňuju virus, mě vadí ten humbuk kolem toho. Protože tady se ve sdělovacích prostředcích našich mainstreamových neobjevuje nic jiného než virus, ale zároveň se vůbec neříká, že tady dochází ke genocidě arménského obyvatelstva v Karabachu
Neřekne se o tom ani slovo, že tam umírají děti, že Azerbajdžánci a Turci, kteří tam nacpali vlastní armádu, že tam střílejí do škol a do nemocnic ty rachejte sochuzeným uranem. To se tady nemluví o tom. Nemluví se tady o tom, jak se devastuje Řecko. Nemluví se o tom, že tady Erdogan vyhrožuje válkou Evropě. Jenom koronavirus, koronavirus, koronavirus. Ten humbuk mě vadí. Ale že ten virus tady je, to já nespochybňuju. Tak, to jsme odbočili. Tomu další SMS-ku. Dobrý večer, vážený Pek Kapale, a zdravím všechny vlastence. Mám z toho také rozporuplné pocity a osobně si myslím, že pokud by parlamentní volby dopadly tak, jako dopadly tyto krajské a senátní, tak se obávám, že nás jako národ nezachrání nic jiného než válka. Bez pardonu. Máme rok na to, abychom s tím něco udělali. Rád bych věřil ve vítězství zdravého rozumu. Ten vzestup Pirátů je opravdu zlý sen. Michal z Havlíčkova Brodu. Pane Michale, to není zlý sen. To je zlá skutečnost. A já se obávám, že ty Piráti ještě porostou, protože budou dorostou další generace mladých, kterým bude 18, a ty všichni je budou volit a zblbnou se starší ročníky a zase je budou volit. A ty Piráti, vždyť je vede muslim, evropsky i celosvětově, tak co bychom od nich mohli chtít? Než podporu imigrace a muslimů. Vždyť je řídí Antifa. Takže mám z toho taky strach. Musíme všichni dělat všechno pro to, abychom tu osvětu šířili mezi lidma. Všichni. Tak další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bucký. Volám to zkušeně o telefonu, protože si musím dobit kredit. Takže se tam... Ale já jsem totiž taky velice zdrcený, to je jako bezpochybně, a plně souhlasím s váma ohledně vytvoření koalice z hnutí ANO a SPD, protože se s tím opravdu něco musí dělat, ale mám tu jednu výtku takovou, že já jsem si totiž udělal počet toho, kolik lidí přišlo teď v komunálních volbách volit SPD a bylo jich 169 978 a v parlamentních volbách, které byly před třema rokama, tak bylo 538 574, což znamená, že 368 596, co volilo SPD, zůstalo doma sedět nazad. Ale ono tradičně krajské volby, pane Bucký, mají velmi nízkou v podstatě návštěvnost. Jo? Dokonce před 4 lety tam bylo ještě asi o 1,5% méně lidí než letos. A ne, takže protože ty krajské volby těm lidem nic neříkají. Já jsem přesvědčený o tom, že v těch příští rok, těch parlamentních, těch sněmovních volbách, že ta účast bude zase okolo těch 65%, což je na slušné úrovni, protože nikdy nebude, já nevím, jako to bylo hned po 89. roce, že tam bylo 80-90% lidí u voleb, to už nikdy nebude, ale těch 65% by bylo úplně úžasných a pak by tam těch hlasů pro SPD bylo mnohem víc, tomu věřte. No tomu věřím, to je jasný. Ale já se tady bavím ty čísla jako voliči, jako SPD. A ty jsou velice dobře informovaní, jak ze Svobodného rádia, tak z různých alternativních médií a jednak i na těch facebookových profilech, jo, tohle to, jo. Takže a 368 tisíc a půl si to prostě neuvědomilo, prostě se na to vykašlali a to mě právě štve, jo. A můžu vám říct jako na rovinu, že já jsem odstranil se z tak dobrých 40 skupin, protože nemám rád, když si tam lidi hrajou na vlastence a pak se vykašlou na nějaký volby. Jako, jo? Ale to je přesně o tom, že ty krajské a senátní volby lidi nezajímají. Považují je za zbytečný. Je to chyba, je to omyl, ale pane Bucký, je to tak. Je to bohužel je to tak. My, lidé, kteří to myslíme dobře, tak jsme u voleb byli. Hmm,
souhlasím, to jasný. A řeknu vám, pane Vladimíre, já totiž mám z voleb příštího roku, co jsou voleby parlamentní, já mám totiž velké obavy taky. Já taky. U nás totiž nefunguje, neexistuje prostě většinový systém volební, jo, tak jak jste to naznačil už, že to je v anglosaských těchto volebních těchto, ale opravdu mám z toho velké obavy a řeknu jako na rovinu a řeknu to i veřejně, pokud se stane to, co se stalo teď jako v krajských volbách do parlamentu, já beru prostě rohy na ramena a já jdu pryč. Ale ono není kam. Ono by bylo jako ještě kam, ještě jako na východ. Na východ. Tam ještě svět celčku normální oproti fašistické Evropě. Ne. Ale my tady musíme udělat všechno proto, a já se o tom budu bavit i s Okamurou ve středu, ve čtvrtek, myslím, ve čtvrtek, že je potřeba teď změnit trochu rétoriku a já budu věřit a doufat, že za ten rok to dopadne tak, že dají dohromady tu stojničku. A ještě k paní Šárce, co říkala paní Šárka, že, nebo já nevím, kdo to říkal, nebo paní Hana, nevím, některá z dam, že se bojí, že to Merkelová zakáže. Ano, ona to Merkelová bude zakazovat, pokud tam teda ještě za rok bude. Ale když to nebude zakazovat Merkelová, tak to bude zakazovat Lejnová, to je jedno. Ale Babišovi bude tehdy potom o dvě věci. Teď měl kam šahnout, ale příští rok, pokud nebude mít kam, protože s ním nikdo nepůjde, takže to si musí uvědomit. Bližší košile nežli kabát, uvidíme. Bude to velmi, velmi a velmi důležité a velmi těžké. A já jsem rád, že se to v plné nahotě ukázalo teď, jak se dá v podstatě z prohry udělat výhra. No samozřejmě, no. Chce to změnit ústavní zákon. Jasný. V každém případě s tím budeme muset něco opravdu dělat, protože je to velké varování, tady tohle, tyto volby, to je jako bezpochybně a musí se opravdu změnit celá retorika, celá. Ano, jo? ano, musí. A plně s váma souhlasím, taky Babiše jako opravdu nemusím, jo, ale je to asi nejrozumější volba. Pane Bucký. Tak jo, díky moc. Tak jo, vám taky hezký večer. Naschle, díky. Tak a já teď mu ještě rychle SMS-ku, abych tady zase postoupil, protože za chvilku si půjdu. Tak tady, dobrý večer. A co je Jourová? Ta bude také vyhrožovat jako Merkelová, když píšel Babiš a SPD. Díky za názor, jinak jsem zvolil také smutná. Jitka z východních Čech. Víte, on se už vymknulo spousta těch evropských panáků se vymklo kontrole. Ona se, nejenom, že se vymknul Telička, teď se vymknula nějaká ženská europoslankyně z ANO, Jourová už se vymknula dávno. Jourová už se vymknula z toho područí nebo z té spolupráce s ANO už v minulém volebním evropském období. A abych se přiznal, já jsem byl překvapen, že ji Andrej Babiš znova nominoval co by premiér, protože si myslím, že ani on z ní nebyl zrovna dvakrát nadšený. A věřte tomu, že kdyby Andrej Babiš v rámci půdu sebezáchovy, vůbec ne vlastenectví, půdu sebezáchovy, šel do koalice s Okamurou, tak Jourová bude první, která bude řvát a bude na toho, který ji tam v podstatě dostal, tak bude házet kýble špíny. Na to vemte jet. Tak ještě mu rychle jednu SMS-ku. No tady tady mi píše ten, co je zablokovaný jak blázen a ani netuší, že já to ani nevidím tady. Tak dobrý večer, pane Kapole, je to hrozná situace. Toto bude voliče odrazovat, dají někomu víc hlasu, ale trpaslíci se dají dohromady. 14,33% nezískalo ani 1%, ale patří tam i ti, co si vzali svůj hlas pro sebe, což jsem se dočetla na určitém webu. Souhlasím s vámi i s první volající, paní Iva. Paní Ivo, tohleto je volební taktika. Je to
čistě v demokratických systémech. Tam není nic nedemokratického, ale je to svinstvo. Protože opravdu bychom měli začít vést diskuzi, velkou diskuzi o tom, jestli nezměníme volební systém na ten anglosaský, že vítěz bere vždycky vše. Jenomže je to ústavní zákon. A tak, jak jsou rozdány karty, aspoň v současném parlamentu, to vůbec nemá šanci projít. Vážení přátelé, já se teď na 15 minut si pustíme nějakou muziku, já se odmlčím, pak si budem povídat znova. Budu rád, když budete volat, ale až na tu 15 minut, protože já se jdu napít. A ve 8:45 se zase uslyšíme. Tady věřím, že budete psát za tu přestávku SMSky a že potom budete volat. Budu se snažit vzít co nejvíc SMSek a co nejvíc telefonátů. Tak ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Tak už jsem zase tady a ještě než vemu vaše první dotazy nebo připomínky, tak mám tady ještě jeden důležitý aspekt, kterého se obávám v příštích sněmovních volbách. Určitě jste zaznamenali v tisku a v médiích, že se staly případy, že se nakupovaly hlasy. Tentokrát, co zkoušela ODSka, tam zaplatila nepřizpůsobivým nějaký oběd, pivo, dala jim 200 korun. Někde, myslím, že v Bílině, nebo kde to bylo, nevím, možná, že někde jinde, ale četl jsem, že tam sváželi autobusy. A když si vzpomeneme, že podobně sváželi demonstranty na těch 1 000 000 chvilek na tu Letnou, to znamená, že jim zaplatili dopravu a tvrdí se, že dostávali nějaký peníze, tak dalším aspektem, z kterého mám obavy, je, že se v příštích sněmovních volbách budou kupovat hlasy. A je úplně jedno, která strana z toho demobloku by to dělala. Tentokrát se to profláklo na ODS. Takže to je další velký nebezpečí. A ještě jedna věc je. Já o tom budu mluvit s Tomiem ve čtvrtek. Je potřeba daleko lepší personální práce. Protože největší neštěstí pro SPD je, když si vybere a postaví na kandidátku nahoru lidi, jejichž morální kredit nedosahuje té úrovně, aby mohli důstojně zastávat vysoké politické funkce. Ať už se jedná o Hyťhovou, ať už se jedná o ty 3 poslance se z Moravskoslezského kraje, kterým šlo čistě jenom o peníze a chtěli rozbít na povzoru Úsvitu SPD, ať se v poslední době jedná o poslankyni Lévovou, která už ohlásila, že taky nějak se rozkmotřila. Takže pořádná personální politika. Tak vemu teď telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. U telefonu Mirek Suchopár z Freiberku Německého. Zdravím. Zdravím vás. Já jsem taky, pane Kapale, zklamaný a dovolil bych si takový dvě poznámky, nemusíte se mnou souhlasit, ale já si myslím, že ty parlamentní volby možná budou o něčem jinom. Protože i to, co tady říkají ty místní bankéři, tak teprve příští rokem prostě to na ty lidi dopadne, nebo ten dopad tohohle covidu a vůbec ta krize, která tady je, tak to začne na ty lidi dopadat. A myslím si, že tím, že to teda, jako oni to tady říkají, že to postihne i střední třídu, a já si myslím, že právě ty dopady, pokud se někomu začne snižovat životní úroveň, takže to možná potom ty lidi trochu ovlivní i v tom, jak se budou rozhodovat při volbách. Hmm. Protože jako, myslím si, že se někomu z nás nebude, aspoň mě teda určitě ne, nebude líbit to, že bych měl schudnout. Jo? Takže to si právě myslím, že by to mohlo trošku ty lidi ovlivnit. A ještě si myslím jednu věc, a zase nevím, jestli mám pravdu, myslím si, že by Okamura nebo Vandas, že by se měli především teď zaměřit natvrdo na prvovoliče, protože já nevím, kolik procent teď bylo prvovoličů u krajských voleb a netroufám si odhadnout, kolik procent prvovoličů přijde parlamentní volba. A ty lidi nemají zkušenosti,
tak proto to třeba lehce skrábne Bartoš. Nevím, no, jaký na to máte názor vy? Já vám to řeknu. Tak zaprvé, já s vámi naprosto souhlasím, protože jsem také četl prognozy těch vrcholových a renomovaných ekonomů s tím, že ta krize, která teďka už řádí a koronavirus je jenom průvodním jevem, takže začne dopadat i na té střední vrstvy a na vyšší střední vrstvy. A já mám z toho, pane Mirku, strach. Ono to má totiž vždycky dvě možná řešení. První řešení je, že když ti lidé začnou mít hluboko do kapsy, takže se naštvou a řeknou tak, a teďka to dám tomu, kdo mi tvrdí nebo snaží se mi pomoci. To je ten lepší případ. A ten horší případ je, a jsou takové povahy, že ti lidé si řeknou tak, teď se mám blbě, měl jsem se dobře a teď se mám blbě a už mi vylište všichni kapsu. Už na vás kašlu a nikam nechodit, nebudu, je to stejně jedno. To jsou dvě možná řešení. A to já se, na to jsou pravdy. Jo, takže to je takhle. A druhá věc, pane Mirku, ono s těmi prvovoliči to je velmi těžké. Víte, já mám vnuky přes 20 let a oni jsou voliči Pirátů. Já jsem se s nimi hádal a oni tvrdí, že jedině Piráti rozumějí mladým lidem a to ani jeden z nich nekouří, ani nefetuje, pracují poctivě všechno, ale chápou Piráty v tom romantickém takovém tom pojetí, jako ten, co já nevím, jak se jmenovali ty filmy s tím Johnem Deepem, o tom Pirát z Karibiku nebo jak. A oni si, a oni se do toho, jakoby, ty Piráty si tam do toho zařadí. Oni jsou to takový rytíři bez bázně a hany, kteří, takový ti Jánošíci, a za druhé, oni říkají, ty Piráti před lety říkali svoboda na internetu, teď je tam cenzura, oni to nechtějí, už to není dávno pravda, ale oni si to myslejí. Na ty prvovoliče, já taky nevím, kolik jich bylo, ale na ty prvovoliče to je ohromně těžké se soustředit, když ten establishment dělá všechno proto, aby ty mladé, ty prvovoliče budoucí, aby zblbnul už od středních a základních škol. Protože politika do té školy nepustí. Neziskovky ano. A všechny neziskovky jsou pro zničení Evropy, pro multikulturalismus, pro vítání migrantů. Tvrdí, že ten islám je obohacující, že potřebujeme tady pracovní síly a tak dále a tak dále. Je to opravdu velmi těžké a řekl bych, že skoro nemožné u těch mladých 18-letých zbudit trošičku pocit vlastenectví. Pro ně je vlast, národ, prázdný pojem. To máte pravdu, to máte pravdu. To je tak. A jestli ještě můžu, vy jste tam zmínil jméno Rakušan, to se rovná Sudeťák, Herman. Sudeťák, Herman dostal od posledu dokonce i vyznamenání. Tak jako tohle by ty, právě to si myslím, že by ty mladí to měli vědět, tohleto. Ale teď ono jim to nevadí. Nějaký Sudeťáci jim nevadí, oni to už je pro ně, to je pro ně pravěk. Rozumíte? Vždyť oni nevědí pořádně, ti 20-letí už ani nevědí, o co se jednalo v 89., na co můžete chtít v 45. To je pravda. To jsem si neuvědomil. Rozumíte, to je pro ně asi jako pro mě 30-letá válka. Že jo? Taky jsem to nezažil, ani moji rodiče to nezažili. A takže, víte, ono to je hrozně těžký, tohleto. To máte pravdu. Je to hrozně těžký, ale chtělo by to, a je to všechno na lidech. Všechno je to v lidech. Kdyby ti lidé, rodiče těch 18-letých, 19-letých byli vlastenci, tak by to doma ty děti k tomu vedli. Já vím, že nemají čas. My jsme měli za minulýho režimu na děti daleko víc času, než mají dneska oni. Ten život nebyl tak náročný,
ale přesto si myslím, že by si měli najít čas a trošičku jim vysvětlovat, o co tady jde. Ale jejich rodiče, to jsou právě ti, kteří dneska volejí Piráty spolu se svými dětmi, ODSku, protože to je in, volí STAN, protože to je cool, no a máme tady to, co tady máme. No a ještě poslední poznámečku, jestli můžu. Vy jste tam zmiňoval ty migranty, že jste dostali nějaký měli z Německa a z Francie. Já to tady mám v přímém přenosu. Řeknu to velice rychle. My jsme letos měli na hotelu dvě rodiny a skončilo to tak, že šéf Prax prostě vyrazil, protože si poroučili, že musí mít jejich pečivo, jejich maso, jejich síry, jejich směse čaje, a to už potom, to byla poslední kapka pro šéfa a řekl, vypadněte ven. Když to já to říkám hodně po svých. Já těch 500 vožili. A když potom jdu do města, do Freiburku, a když to vidím, jak se tam chovají, ten dobytek hnusnej, já se takhle omlouvám, jsem rozčílený, ale to je prostě, já to v Čechách mít, nechci tohleto. Vysloveně ne. No já taky ne právě. A všichni starší lidi. A to je přesně ono. A ještě jsem zapomněl říct jednu věc. Ono za těch 10 let, co se změnil ten poměr odpůrců Evropské unie a migrace a vůbec tohohle toho multikulturalismu, tak ta naše generace vymírá a dorostají ty mladí a ty už mají úplně jiné názory. Pro nás, pro 70-tníky, pojem vlast, národ, rodina, to byly v podstatě něco posvátného. Když to pro ně, mě říkal vnuk, je to jedno, kde si budu v Čechách, nebo kdybych dostal dobrou práci tamhle v Austrálii nebo na Novém Zélandu, tak tam klidně půjdu. Vždyť je tam hezky. Rozumíte? Souhlasím. To je to neštěstí. Víte co, mě je 61, já už řekněme, taky jsem trošku něco prožil, ale pořád miluju jednu písničku a ta se jmenuje Čechy krásné, Čechy mé. Já ji tady prostě nemám, abych ji zahrál. To prostě, to mě naučil děda můj, je to ve mně. A možná tím, že čím jsem starší a starší, tak možná i tu písničku mám víc a víc rád, ale nebudu dál zdržovat, pane Kapale. Já skutečně před váma smekám, to víte dobře. Přeju všem posluchačům rádia jen a jen to dobrý a já už jsem to jednou říkal, je to v nás a je to o nás. Musíme se dát dohromady a musíme s tím něco udělat. To prostě nejde takhle jinak. Tak. Nejde. Mirku, a ještě jednu poslední věc. Všiml jste si, kolik stran, všelijakých různých nesmyslných stran, kandidovalo do krajských voleb a všechny ty strany, no bylo jich asi 60, všechny ty strany, malé, všelijaké, úplně neznámé, hnutí, sdružení, ty všechny dostali pár hlasů, ale když se to sečte, tak to dělalo nějaké procento. A to procento vypadlo, propadlo, protože se tam chtěli dostat zkrátka ti jejich náčelníci. A to je neštěstí vlasteneckého hnutí tady v České republice, že všichni chtějí jít do voleb. A oni jsou hrdí na to, že řeknou, já kandiduju do parlamentu, do kraje, na senátora. Netuší, že jenom nahrávají těm, kteří mají rozkaz nás zničit. Ano, naprosto to netuší. Proto je nesmysl, aby chodili tyto pidi strany do parlamentních voleb. Protože jenom těm, a to se hlásí k vlastenectví, ale dělají to, co si nejvíc přeji ta demožumpa. Nejvíc to dělají. Tak to je. Máte naprostou pravdu. Pane Kapale, aby nezdržoval ostatní volající, přeju vám hezký a příjemný zbytek dne. Já vám taky. Skutečně před váma smekám. To, co dělá, to je prostě úžasný. Totež přeju všem posluchačům hezký a příjemný zbytek dne. Naschranou. A naschranou. Tak já jsem tady teďka vemu maila. Napsal mi náš posluchač Milan z Frýdku. Dobrý večer, pane Kapale, mám stejný pohled na spolupráci s ANO a SPD, tak jak jste na to nastínil. Určitě to budete probírat ve čtvrtek s Tomiem a budu se na to těšit. Ještě se chci prosím zeptat na Matěje Gregora. Není o něm slyšet, nevíte o něm něco? Děkuji a poslouchám, Milan z Frýdku.
Pane Milane, vím, že se dělalo něco na severu Moravy, nějaká vlastenecká akce, viděl jsem nějaké video, vystupoval tam i Petr Hampl, pak tam vystupovali lidé, které neznám, ale vystupoval tam i Matěj Gregor. Já nevím, co teďka dělá Matěj Gregor, není o tom slyšet, mám na něj telefon, můžu se ho zeptat, ale víte, ono to je hrozně těžké, hlavně v tomhletom věku, těch 18, jasně nad 18, dělat soustředěnou práci, ono to vyžaduje opravdu sebezapření, píly, a ti lidé, ti mladí mají 1,5 milionu zájmů, než jenom tu politiku. Takže uvidíme, ale zeptám se ho, co teď dělají. Můžu mu zavolat. Díky, mějte se. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapalné, stand-upy z České Budějovice. Zdravím. Já vás zdravím a chtěl bych vám jenom říct jednu věc. Já dokud se nezbavíme tý, já už jsem taky jako rozčílený, tý hydry, která se říká veřejnoprávní média, tak se nepohneme z místa. Naprosto když, tak. Když měl Babiš možnost sestřelit je tím auditem, tak je pustil dál. A já, vy teď se bavíte, Tomio Okamura, já jsem člen SPD, mně se to dvakrát moc nelíbí, protože já tomu člověku z duše nevěřím. Já vím, že to je blbý, ale já už si o něm myslím, že to je totální podrazák, lhář a prostě křivej chlap. Já si to představuju, kdyby na jeho místě byl Orbán, tak bude taktik, okamžitě se zbaví toho největší žumpy, která tady nám vymývá mozek. A opravdu jsem rozčílený, protože já mám tetu, který je 82 let. A ta opravdu říká, v televizi to říkali, v televizi nám říkali tohle. Ne. Ona si pustí tu televizi a úplně nevidí doprava, doleva, ne, na ty prste, který vymývají mozek. Proto to tak dělá. Ano, to já to vím. A já jsem si našel článek od pana Číška Honzy z Prahy, Prahy 1, který už to má kyplný zuby a měl vystoupení u Franty Kubáska a ten to tam říkal, přijdou Piráti do České televize a to jsou VIP hosti. Oni je tam hostí pomalu laní, že by jim dávali a všichni ostatní tam, jak ubožáci, jsou někde v koutě zaplivaní a oni se jim tam prdelí a bylo to vidět i při těch volbách, jaký prostor měl ten člověk k vyjádření svých myšlenek. Jo. Já tomu nerozumím, prostě zkrátka, my jsme v Českých Budějovicích neuspěli jako SPD, mrzí nás to, bylo nám 75, aby jsme přeskočili 5%, jeho Český kraj, jo, a Piráti, protože žena byla v té komisi volební, tak říká prostě Piráti bez preferenčních hlasů většina. To znamená, je to absolutně ty mladí zpratky nezajímá. Oni vemou ten lístek a hodí jim to tam bez jakýhokoliv zkoumání, ano, bez přemýšlení. Přesně a tak. Je to 333 000 hlasů. Strašný. Letos ve volbách dostali Piráti 330 000 hlasů. Jo, celkově. V celé republice. Jo. Takže to je vlastně de facto celá Letná, celá ten ovčinec na Letnej, co se sešel na toho, to je stejná garnitura, co kopou za toho mináře bláznivýho, i když ten někdo to teď háže vidle, což jsem rád docela, jo, ty jsou na ní naštvaný, na mináře, že by si taky otevřel. A ještě jednu poznámku, Trikolora získala 3% a ta sebrala voliče SPD, takže můžeme poděkovat Václavu Klausovi mladšímu za jeho debilní pokus se prosadit a nikdy se neprosadí, protože to je divize ODS. No to jistě. Není žádná nová parta. Ne, ano. Jo? Tak a to jsem vám chtěl říct a jdu se uklidit, dám si panáka, protože já si na to vzpomenu a je mi špatně z tohohle toho stavu. Ale Babišovi opravdu, já to říkám otevřeně, já tomu člověku nevěřím, protože jestliže má někdo jakoby vedoucí roli a je zodpovědný za své rozhodnutí
a on se zachová jako zbabělec a křivák, tak prostě mu nebudu věřit ani den. Pane Pelci, jenomže já mám na něj stejný názor jako vy. Jenomže jednou tady ten Babiš je, jednou je nejsilnější strana a pokud by ta SPD s ním nenavázalo spolupráci a nepokusili se společně získat 101, tak místo Babiše tam bude vládnout Petr Fiala, který tady vítal Bernda Posselta, chodil s ním po Praze a vybíral mu tady kancelář. No, tak to bychom chtěli. Ne, ale já nevěřím Babišovi, že by nebyl schopný navíc ještě SPD podrazit, až by to potřeboval. Jo? Ale on si, pane Perci, ono to totiž nepůjde. Protože pokud by to bylo tak, jak jsme hovořili, a opravdu by Babiš, jeho ANO a SPD dostalo tolik hlasů, že by měli 101, tak oni nemůžou jít proti udělat podraz na to SPD, protože by to okamžitě znamenalo pád vlády. A Babiš je obchodník, je to hajzl, ale je obchodník a není blbej. On by věděl, že když by porazil SPD, to do něj hodilo vidle, takže jde od válu, že tam okamžitě vlítne spojená koalice těch debil bloků a že taky může skončit v teplákách. Rozumíte? To, je pravda, to si to musí uvědomit ten Babiš. No, takže ona to totiž jiná možnost není. Kdyby tady byla jiná možnost. Já vím. Ale to, není tady jiná možnost. Jedna možnost je 51% pro SPD. Ale to nikdy SPD vím, nezíská. Já si dám srandu, to je napřáska. To nikdy SPD nezíská. Já to vím. No. Takže jo, takhle. Tak jo, mějte se fajn. Mějte se hezky, naschle. Taky naschle. Tak já teď vemu zase nějakou SMS-ku, abych byl spravedlivý. Protože jich je tady, no těch SMS-ek je tady tolik, že to ani nestihnu. Takže tady dal. Dobrý večer všem, Milan Stědliska. Ta kolivní účast byla mizerná, 38%, to je hodně málo. Já si pořád stojím za elektronickýma volbama. Věřím, že by účast byla větší a výsledky by byly jiné. Je to třeba prosadit do parlamentních voleb, jinak dopadneme jako Libanon. Pane Milane, já vám to řeknu, já jsem starý chlap, s tou elektronikou jsem se nemusel naučit počítat nebo zacházet, protože nic jenom nezbývalo. Nicméně si pamatuju, jak tehdy Věci veřejné prosazovali něco podobného a udělali si hlasování o nějaký záležitosti vnitrostranický a hekři se jim do toho tak nabourali, že samotní Věci veřejné zjistili, že elektronické hlasování je tak náchylné k hackerským útokům a k ovlivňováním celkových výsledků, že od toho upustili a vrátili se k papírovým formě. Takže z tohohle já mám obavy, víte? A to se stalo opravdu. Tak další SMS-ka. Zdravím vás všechny, jsem z Havlíčkova a Brodu. Rád bych konečně poznal pana Michala. Je to stálý posluchač. A jednou už se na mě taky ptal, je podobného věku a má dobré názory. Mé číslo je, teďka tady uvedené číslo, já ho číst nebudu. Nebo když potká chlapa s černou německou dogou, tak to jsem já. Brod je malý, píše Honza. Pane Michale z Havlíčkova Brodu, já tady mám napsané číslo, tak já vám ho pošlu na toho vašeho kolegu na telefon, abyste se mohli spojit. Tak, ale až zítra. Teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu. Je, zdravím, Pepo. Jsem rád, že jsem se dovolal, protože kvůli koronáči nám zavedli odpolední, takže volám z práce. Aha. Rozdělili nás takhle na dvě půlky a chodíme i odpoledne. Hmm. A těm volbám, no, zklamanej. Ono si člověk musí uvědomit, že když přišlo k volbám necelých 40%, tak je to poměrně dobrý výsledek, jo, pro SPD. Ale to jsme říkali, Pepo, že tam je 100% nárůst zastupitelů od posledních voleb, to je úspěch. My jsme zklamaní nad tím, co se děje potom, že ti, co vyhráli, jsou obcházeni těmi prohravšími, kteří se všechny spojí proti ním,
A oni to ano ve spoustě krajů vyhrálo a nedostane se do vedení, protože ty, co prohráli, ty, co lidi nechtěli, tedy většina, tak ty je vyšachujou a to je to nebezpečí. To, z toho jsme zklamaní. Ne z toho, že SPD nedostalo, já nevím, 51%. Ne, tady to je úspěch. To je 100% nárůst zastupitelů. Ale to, co se děje potom, to, co se děje teď, ty koalice, tam dokonce někde v nějakém kraji vyhrálo ANO a koalice se už dohodla a řekla teda ty ostatní, všichni ostatní, že se s ANO vůbec bavit nebudou a že vůbec nemají šanci se dostat do rady a na ne nějaké funkce. To je ta tragédie. Ne výsledek SPD. To, co se děje potom. To. Ty svinstva. Ty svinstva. Ano, s tím souhlasím a ještě právě chci říct, že to je i tím, že 60% lidí nepřišlo, že jo, jak tam bylo taky zmíněno. Tak to je jakoby ta cílová skupina, na kterou, s kterýma my musíme prostě navázat kontakt a říkat jim to, no, aby prostě... Máte pravdu, ale krajské volby vždycky byly do 40%, vždycky byly nezajímavé pro ty lidi. Takže asi takhle. Já si věřím, že u těch parlamentních to bude lepší. Ale taky mi vadí, že 60% lidí, naprostá většina národa, víc jak polovina národa, že se na to vykašle a je jim úplně jedno, co s nima potom ti nahoře budou dělat. Pak nadávají. Tak a ještě k těm Pirátům jsem chtěl, pane Kapale. Tohle jsem přece říkal hned po minulých parlamentních volbách, že to do budoucna vidím jako velkou hrozbu tu pirátskou stranu. To jsme viděli všichni. Jako občany a vidíte, ono se to naplňuje prostě a bude to, bude ještě to horší. Opravdu je tam tak ještě ano. Ještě horší to bude. Metla, jo, Pepi, tak se mějte moc hezky. Pepo, děkujeme, mějte se. Svobodného rádio. Naschledanou. Naschle. Tak, jdu na další SMS-ku. Pane Kapal, volby dopadly přesně tak, jako na Slovensku. Babiš je to jistě, je stejný jako Matovič, komediant. Já vidím, že co se děje na Slovensku, tak teď se stává realitou v Čechách, píše Josef z Kanady. No, ono to je trochu rozdíl. My jsme měli krajské volby a na Slovensku se tam komediant dostal, podobně jako na Ukrajině, tak se dostal do funkce premiéra, na Ukrajině prezidenta. A to, jestli se bude opakovat historie jako na Slovensku, tak to se dozvíme až příští rok, až budou parlamentní volby. Tak další, ještě jeden aspekt pro Babiše, i když jsem Okamurovec. On a prezident Zeman jsou asi jediný, kdo chrání Benešovy dekrety. Pavel Zičína. Pavle, díky. Ano, Babiš i Zeman chrání Benešovy dekrety proti sudeťákům. Stejně tak je chrání SPD. Takže víte, znova opakuji, kdyby byla jiná možnost, kdyby se tady vyskytla jiná, velmi silná vlastenecká strana, která by se byla v parlamentu a měla, já nevím, 70-80 poslanců, tak by nikdo neříkal, půjdeme s Babišem Okamurovci, SPD. Ale jiná tady není. A než dopustit, aby ten demoblok Piráti a všichni tihleti ničitelé vlasti se ujali moci, no tak nic jiného nezbývá. Otázka ale je, jestli to vůbec Babiš bude chtít. Ale já si myslím, že to bude chtít, protože on toho premiéra chce dělat. Takže i tak je to možné. Uvidíme, uvidíme. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, jsem také moc zklamaná. V Praze jsou s Piráty velmi špatné zkušenosti. V Praze 5 starosta Pirát byl pro totální neschopnost odvolán. V Praze 10 je totální rozkrádačka. V HMP totéž. Teď v Praze 5 má skoro 40% profláknutý Žantovský. To je taky jen neštěstí, říkám já. Domnívám se, že většina lidí volí pocitově, co slyší v médiích, včetně dehonestace SPD a pak ve volební místnosti suverénní neznalost, píše paní Marie.
Ano, jak, dokud se nezmění, a posluchač, který mi tady posledně mluvil o tom, myslím, že stand-up person, já nevím, který to byl, který říkal, že když měl Babič šanci vymést Dvořáka z televize, tak to neudělal. Podělal se. Mohl to udělat a mohlo to být již jiné. Budeme se muset snažit nějakým způsobem to protlačovat. Tak další SMS-ka. Zdravím vás, pane kapele, mám stejný názor jako vy, ale musíme si uvědomit, že máte meme 30 let po převratu a dnešní mladá generace má ze škol vymité mozky a proto oni volí tak, jak volí. Socialismus, který nezažili, je pomlouván stejně jako tehdejší KSČ, která podle nich nic neudělala. Oni neví, že se postavili byty, bez kterých bychom dnes spali pod mosty. Doba je jiná a podle toho také můžeme dopadnout. Posluchač Josef. Pane posluchači Josefe, máte naprostou pravdu. Ti mladí jsou od školky tak masírováni, tak jim jsou vymývány mozky, že se jim nemůžeme divit. Ale čemu nerozumím jejich rodičům a prarodičům? Že jim to nevysvětlují. Protože když to nepochopí na poprvé, tak to pochopí na podesáté, na popadesáté. Ale je nutné s těmi mladými mluvit, hovořit neustále a je nutné jim říkat pravdu, ne lži, které se učí ve škole a které říkají v médiích. Pravdu. Nic než pravdu. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem. Zdravím všechny posluchače. A jenom úplně kratice chci přidat k tomu tématu těch voleb. Jsem taky byla u volební komise a pak se bavila s mnoha lidma, kteří mi ten den řekli, že ještě od revoluce nebyli nikdy volit a podobně. A jsou na to víceméně hrdí. Ano. No, tak ne. Tak chci říct jenom, že je to zvláštní taková jako, jak bych to řekla, taková nějaká víra, skoro až si troufám říct, vlastně, že teda jako volit je zbytečnost, což někdy malinko mají taky trochu pravdu, že jo, ale to je jiná. Svým způsobem, jako kdyby volby mohly něco změnit, tak už by dávno zrušili, že jo. Ale je smutný, že jako se tak jako uzavíráme, že jsme takový neteční a jako vlastně v podstatě je paradox to, že lidi volají, jako kdyby byla konjunktura. A já mám pocit, ale že jsme v krizi, já všade vidím, jak si lidi půjčujou, jak jsou chudí, nevím, teda jako asi se nepohybuju v jiných vrstvách, to je pravda, jsem invalidní důchodce, takže sama jsem teda ráda, že jsem ráda, to je pravda, ale vidím těchhle lidí mnoho spoustu kolem sebe, nejsem jediná. A tak mám někdy pocit, jako by lidi, víte co, jako kdyby musel, jako pomalu, jako byli všichni kapitalisti a měli opravdu prostě na růžích ustánota, a ten je na penězích. Ale já spíš vidím, že ne, ale oni volej, jako kdyby prostě, jako kdyby jo. Tak tomu trošku nerozumím, no. Je to celkem jasný, protože oni, říká se tomu, že má někde vši, ale dělá ze sebe hogofogo. No a těchhle lidí vidím spoustu. Ano. Spoustu. Všichni si jako hrajou na aristokraty nebo kapitály. Ano, na lepšo lidi, na lepšo lidi. Rádi, že jsme rádi v těch severních Čechách. Notabene, nedej bože, že nám tady udělají to další migrační centrum, že jo? Hmm. To teda fakt já teda modlím, protože já když tady, já bydlím na Klíši, my tady máme vysokoškolský koleje, které začínají být čím dál opuštěnější. Hmm. Já se opravdu bojím, že tady bude to migrační centrum. Já se bojím, že ho budu mít u paneláku. Fakt jako, a jestli nebudu mít pravdu, tak já budu tak strašně šťastná, pane Kapal, to si nedovedete představit, jak já budu šťastná. Ale bojím se, že v blbých předpovědích většinou mám pravdu. Jako na potvoru teda, jo. No a když to tady říkám lidem, co bydlejí tady kolem, jim je to jedno, že by to bylo přes ulici. Oni vám řeknou, ti pijou pivo, sedí tamhle v garáži, já jsem přišla z voleb, teda hotová, protože jsem přišla v sobotu až 17:30, my jsme tam trčeli, přijdu a lidi prostě upivá, úplně vysmátý, jako jo. A já říkám, ale lidi, je to referendum o tom, jestli tady budete mít imigranty nebo ne. Jestli tady už jedno centrum tady máme v Předlicích tamhle. Proč potřebujeme druhý? Jako ale jim je to, jako že to bude přes ulici. Jako chápu, jo, dobře, na druhé straně republiky, ale ono jim to jedno, že to bude přes ulici. Rozumíte? Víte, paní Věro, ono to tam totiž přes tu ulici ještě není. Jako? No není, ještě to tam nemáte, to migrační centrum přes tu ulici. A proto jsou v klídku. Je to takové rčení. Titanic se potápěl, ale na horní palubě se tančilo. Protože no tady se tančí, no. Přesně tak. Ano, tady se tančí u piva. To je, ano. Až to bude přes ulici, až to na ně dopadne s plnou silou,
tak to teprve pochopí, ale to už bude pozdě. Jenom, a tak je to vždycky. Až to bude takhle katastrofální. Proč si vlastně myslíme, že to té doby se furt nic neděje? Mimochodem o tom, jestli to odmítnou vládě, už minulý zastupitelstvo krajský hlasovalo, že se nebude dávat námitka, takže že jsou pro. Teď bude nový kraj, to bylo vlastně referendum, teď nový kraj o tom bude znova hlasovat. Jestli stejně jako ten minulý, tak tady to centrum máme. Jako když to bylo o tomhle teda pro nás tady v severních Čechách, a když se to týká Ústí, když je to Ústeckýho kraje a oni ho nejspíš prsknou do Ústí. Já mám pravdu, já v blbých věcech většinou mám pravdu, jako. To bude za Ústí, jako. Protože bude. Opravdu tady objekty právní ale to jsou, tak je, to oni tak nebudou je. Budovat nový objekt. Oni zrenovují nějaký a jestli nemám pravdu, tak já se bojím, že to budou vysokoškolský koleje. Ale to už dejí prázdnotou. Já se taky myslím, že jste hodně blízko pravdy. Paní Věro, dáme zase prostor někomu jinému, protože jich je tady strašně moc. Pane Kapal, modlete se, nebo udělejme něco, to není, já nevím. Můžeme udělat. My se snažíme, co můžeme. Ať se zbuděj. Aby se zbuděj. Tak jo, mějte se hezky. Mějte se krásně. Taky. Naschle. Vám a všem. Mějte se. Naschle. Tak já vemu další SMS-ku. Dobrý večer. Demoblok ukázal vlasteneckým straničkám, co je, když se spojí. Martin od Brna. Přesně tak. Jenomže ten demoblok to ukázal tím způsobem, který ty straničky nikdy nedokážou pochopit. Oni se totiž spojili strany, které už v tom parlamentu jsou, když to ty pidi strany, ty vlastenecké, jak se označují, ty tam nejsou a oni by tam moc chtěli být, ale sami se tam nedostanou. Proto se chtějí spojovat a proto chtějí, aby byli ti jejich vůdcové dany na volitelné místo SPD. A proto to Tomio Okamura SPD odmítá, protože to je logické. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady František z Moravy. Můžu hovořit už? Ano, hovořte. No, já jsem volič SPD. Výsledek voleb jsem víceméně očekával takový, jaký byl. A je to tak, jak říkala ta paní přede mnou. Lidé si chtějí užívat života, nechtějí nic negativního slyšet. Jenomže neuvědomují si jednu věc, že kultura smrti se rozběhla po celém světě a nabírá už středních obratek. Až se to rozjede do plných obratek, tak už bude na všechno pozdě. To si ti lidé měli by, pane Františku, uvědomit, jinak ke včerejšímu svátku všechno nejlepší. Jo, děkuji. A to by si měli uvědomit, bohužel si to neuvědomují. A to je to neštěstí, to je ta tragédie. No. Víte? No já to vidím i na svých dětech, jako oni nechtějí nic negativního slyšet, prostě oni si chtějí užívat života a nic jiného je nezajímá. Ano, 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 přesně tak. Protože takhle jim to je přeci od malinka vštěpováno do hlav. Aby si užívali života a aby si ty starosti házeli za hlavu. On to někdo vyřeší. Já jsem jim to neštěpoval, ale prostě ta společnost a hlavně ty mass media. No společnost, ano. To je ten největší vliv na vymývání mozku. Je to tak. Škola a mass media, je to tak. Ano. Tak jo, pane Františku, díky moc. Tak na dobrou noc. Dobrou noc. Tak na další SMS-ku. Zdravím vás, vážený pane Kapale, s vaším hodnocením výsledku voleb souhlasím. Moc mě také mrzí, že nemáme ani jednoho zástupce v Jihočeském kraji, ale na druhé straně SPD celkově posílila a to mě naplňuje optimismem, že v příštích volbách do poslanecké sněmovny SPD ještě posílí a bude druhá a to by bylo hodně nadějné. Bohužel se podepsala na špatném obrazu SPD média, hlavně Česká televize, a lhostejnost lidí, které politika nezajímá a věří jen Babišovi, protože jim zvedá platy a důchody a je proti Kalouskovi. Z osobní zkušenosti vím, že lidé neznají program SPD, ale když jim řeknu, co chce pan Okamura, tak souhlasí. Lidi jsou zmanipulovaní. Ještě je naprosto nehorázné, když se o SPD mluví jako o extremistické straně. Musíme šířit vlastenecký program SPD a věřím, že na tu druhou příčku dosáhneme. SPD má především celostátní témata a na to spoléhám také. Hana z Jižních Čech. Paní Hano,
To je přesně to, co tady říkám, že média jsou žábou na prameni. Kdyby nebylo veřejnoprávních médií a těch zmanipulovaných soukromých médií, do kterých počítám Novu, Primu a v poslední době i Barrandov, který sice dává Okamurovi prostor, ale pan Soukup mu tak skáče do řeči a tak ho nenechá mluvit a tak ho snaží se vetlačit někam, kam on nechce, že jsem to přestal sledovat, abych se vám přiznal. Takže tady je největší problém a už jsme o tom hovořili, že tady zklamal Andrej Babiš, ale znova opakuju, já ho nemusím, kdyby tady opravdu byla jiná strana, se kterou by se mohlo spolupracovat a nepustit tam demoblok a piráty a stán a tyhle ty skvadry k moci, tak bych byl jenom rád, ale ona tady není. Navíc, když KSČM se tam pravděpodobně vůbec nedostane a dělala všechno pro to, aby se tam nedostala. Takže je to tak, nic jiného nezbývá. Vezmeme další telefon. Dobrý večer. Slyším... Dobrý večer. Jo, slyšíme se. Tak můžeme povídat. Dobrý večer, Petr z Plzně. Takhle, všechno, co bylo už řečeno, asi výsledků voleb mělo být řečeno a bylo řečeno. Jen tak malá věc. Já se živím jako konstruktér a když hledám nějaké řešení, tak vlezu do knihovny, protože většinou spousta věcí bylo už vymyšleno. To, co mě mrzí na SPD, je to, že nemá lidi, kteří prohrabávají knihovny, protože v minulém století bylo publikováno spousta knížek, kde je napsáno naprosto přesně, jak pracovat v médii a jak se věnovat tomu, aby strana získala moc. A nezlobte se na mě, i když Okamurovi fandím a SPD jsem volil a jsem jejich volič a příznivec, dělá v tomhle spoustu. Máte pravdu. Máte naprostou pravdu, protože já mám rád historii, tak to tvrdím taky. A ještě bych dodal, že by se měla zlepšit personální politika, to znamená velmi pečlivě vybírat kandidáty. Ano. Můžeme se bavit konkrétně, a nerad bych, asi víte, co mám na mysli. Ano, vím. Ta technologie naprosto dobře. Já vím, ano. A ověřená a funguje. Není čas prý. Ale často je vždycky dost. Ježíš Maria, má tam tolik lidí, to pro Boha nemůže nikoho poslat, aby někdo mu dal takovéhle noty? Já nevím, já se na to zeptám. Já jsem mluvil s člověkem, který připravoval naše v minulém režimu naše, když to řeknu, komunistické pohlaváry k veřejným projevům, aby tam byla, co mělo šťávu a měli kulturu a šťávu. Jejich projev byl daleko kultivovanější než projevy současných politiků. No tak to je neskutečné, to je jasné, protože právě na to měli ty lidi, kteří nebyli hloupí, co si budeme povídat. Ale já to Tomiovi řeknu a uvidíme, co s tím bude dělat. Jinak já s váma naprosto souhlasím. Všechno to bylo popsáno a velice, velice podrobně. Ano, a zcela veřejně. Ano. A je to k dostání. Ano, a některé tyto publikace byly tak brutálně na indexu právě kvůli tomu, že byly takto nebezpečné. Tak jo, díky moc za informaci. Já se na to Tomě zeptám. Naschledanou. Tak já vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapole, bude někdy v dohlednu poradním Valenčík, vzhledem jeho predikcím, a to i k volbám, nakolik se mýlil či nemýlil. Tak ještě podotázka, neuškodil si Okamura svým závěrečným chřipečkářstvím, omlouvám se, zdržení, Petr z Dětkasu. S Radimem Valenčíkem počítám na příští týden, a že bychom si mohli potom popovídat. Nevím ještě, jak na tom bude časově, musíme se domluvit. A s tou chřipečkou, ona nám teďka ukazuje, dneska, jestli se nemýlím, tak s covidem, nikoliv na covid, ale s covidem zemřelo 17 lidí. Takže ono to je, a tady nikdo nespochybňuje, aspoň teda já osobně nespochybuju nebezpečnost toho covidu, ale šíleně mě leze na nervy to, víte, já si otevřu jakékoliv médium a vyskočí na mě covid. Já si pustím jakýkoliv elektronický médium, myslím mainstreamu,
vyskočí na mě covid. Já už se pomalu bojím jít večer na záchod, abych si nezvedl prkínko a nevyskočil na mě ze záchoda ten covid. To mě vadí. Že se na nic jiného teďka nesousedějí, neříkají, co se děje za svinstva ve světě, a jenom covid a jenom covid. A to mě vadí. Tak a teď poslední otázku vemu. Vážený pane Vladimíre, říkáte, že jste zklamán z výsledku voleb. Potvrzují se slova jednoho známého analytika z 85% českého národa jsou blbci, hlavně ti mladí s jejich vymýtými mozky. Až my staří s naším selským rozumem opustíme tento svět, co bude pak? Ptá se paní Marie. Paní Marie, já nejsem zklamán z výsledků voleb. Volby dopadly tak, jak dopadly. Já jsem zklamán z toho, a znova to opakuju, že ty strany, které nevyhrály, se domluví všechny a vítěze voleb eliminují, vyšoupnou, vyrazí. To je svinárna. To se mi nelíbí. Jinak SPD posílilo o 100% oproti minulým volbám, což je teda pěkné. Většina, teda daleko víc posílili Piráti, to je jasný, protože to je tak propakovaná strana, že to naše není hezké. Ale ostatní, ty tradiční strany propadly. Takže výsledky voleb mě nevadí. Mě vadí to, co se děje teď. Jaké koalice prohravších se tam sestavují. Protože potom ty volby ztrácí smysl, když vítěz nebere vše. A tady v tom bychom měli nějakým způsobem napřít síly, aby se změnil ta legislativa ohledně voleb. Už takové hlasy zazněly. Jo, a bude to velmi, velmi, velmi těžké a do příštích parlamentních voleb se vůbec nic nezmění. A pokud ty volby dopadnou podobně, no tak to s náma špatně dopadne. Protože se zase dostanou k moci ti, který jsme nechtěli. Tak. A co se týče paní Marie, to tvrzení, to byl Cyril Heschel, známý to psycholog, řekl to už před asi 15 lety, a to procento jste nazvedla, on mluvil o 60%, ale za tu dobu se to zvedlo na těch 85%, takže s vámi naprosto souhlasím. A především ti mladí, ale ti mladí to nedělají schválně. Oni to za to nemůžou. Oni jsou tak vymití, oni jsou v tom naprogramovaní, oni jsou v tom tak, řekl bych, připravovaní, že oni si myslí, že konají správně. A o nás, o starších, si myslí, že už jsme do starého železa, že už jsme blbí a že už neumíme přemýšlet. Ale oni k tomu dospějí, jenomže bude pozdě. A to je ta tragédie. Až ti mladí prozřou, tak už možná z toho, kam se teď ženou, nebude možné vystoupit. A já myslím, teda teď mám na mysli tu islamizaci. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Do průšvihu nás opět dostala pražská elita. Bude zase volat o pomoc jako v květnu 45? Hodně naději vkládám do pana Skály a moudrých mužů kolem něj. Také pan Vandas má před sebou kus práce, protože bez obyčejných lidí to nepůjde. Elita má místo srdce prkenici. Zdraví, Tomečková. Paní Tomečková, o tom, že jestli se bude, já jsem záměrně po celou dobu nehovořil o KSČM, protože to vypadá, že se tam nedostanou. Já bych se tomu ani nedivil, protože za vedení Vojtěcha Filipa a za poslední léta KSČM bude mít v příštím roce 100. výročí vzniku, v roce 1921 vzniklo, a zpronevěřila se ve všech bodech, kvůli kterým vznikla. A nejvíc si uškodila tou koalicí teď v této vládě. Protože tato vláda, především zásluhou ČSSD a jejího šéfa, ministra vnitra Hamáčka Al-Kaidi a Aspen institutu, tak to je největší škodič pro tuto republiku, snad ještě větší škodič a nebezpečnější, než byl kdysi Kalous. Takže to, že tam drží KSČM
ČSSD nejhorší stranu v parlamentu v současné době, tak si to u těch voličů prohrálo. A já jsem moc zvědav, zdali v listopadu si zvolí konečně takového předsedu, který by znovu obnovil za ten rok, do příštích voleb, aspoň trochu důvěru v tuhletu stranu pro lidi, protože tahle strana není pro lidi, tahle strana je sama pro sebe, pro svý prachy, pro svý pašalíky, pro svý funkce a vůbec ne pro lidi. A nebo jestli tam dají jako předsedu paní Konečnou. A já jsem tady už jednou prohlásil a znovu to opakuji, že jsem přesvědčen o tom, že pokud v listopadu na tom volebním sjezdu, jestli to bude dřív nebo později, to nevím, protože Filip teď prohlásil, že dá k dispozici funkci a nějaký vedení, tak jestliže bude zvolená do čela této strany paní Konečná, tak to bude pro tuto stranu opravdu konečná. A tím bych asi dnešní povídání zakončil. Já vám děkuji za váš zájem, děkuji vám za to, za ty připomínky, za telefonováty, SMSky. Omlouvám se, že jsem nevyřídil úplně všechno, ale snažil jsem se být velmi rychlý, ale těch nezodpovědných SMSek tady mám ještě 57, takže to bychom tady mohli sedět bůh ví do kolika. A ono, řeknu vám, ty 2 hodiny hovořit, ono to není nic lehkého, takže raději to ukončíme. Pustíme si krásnou píseň od Ortela, takovou radu, jak bychom se měli zachovat vůči těm, kteří nás vedou do pekel. Ode mě je to všechno, přeji hezký večer a dobrou noc.